Děti i dospělí se minulý pátek vydali vybaveni ručně vyrobenými větrníky na pochod od litoměřické knihovny. Charitativní happening byl pokračování workshopů v knihovně, kde se větrníky vyráběly a vázal se na celou republikovou akci Větrníkový den pro slané děti. Peníze získané prodejem větrníků pomohou dětem nemocným cystickou fibrózou. Předcházely tomuto pochodu workshopy jak v knihovně, tak na základních školách, které se zúčastnily této charitativní akce. Větrníčky jsou symbolem této nadace a ukončení a takovou tou perličkou je ten dnešní pochod. Start byl vlastně před knihovnou, kde startovné bylo zakoupení větrníků, postupně se šlo malinkým průvodem na hvězdárnu nebo park Václava Havla dnešní. Děti tu mají různé úkoly, plní tajenku a za odměnu bude určitě nějaký sladký bombónek. Cystická fibroza je u nás jedno z nejčastějších dědičných onemocnění s přibližným výskytem dle nových poznatků jeden nemocný na 5 000 novorozených dětí. Onemocnění postihuje dýchací a zažívací systém postižených jedinců a je charakteristické tvorbou abnormálně hustého hlenu v těchto orgánech. Cystickou fibrozou, starším názvem mukoviscidózou, onemocní bez rozdílu jedinci mužského i ženského pohlaví. Je to onemocnění, které se i přes intenzivní inhalační a rehabilitační léčbu, kterou je nutné provádět několikrát denně, s rostoucím věkem zhoršuje. V Litoměřicích s organizací Větrníkového dne pomohlo i Zdravé město Litoměřice. Zdravé město rádo pomůže tam, kde ví, že pomáhá zase ostatním, takže jsme oslovili dále základní školu Lingva Universal, základní školu Masarykovu a střední pedagogickou školu, kde se vyráběly větrníky na dnešní den. Naše škola vyráběla s paní asistentkou Evou Holbaugerovou větrníky na druhém stupni při výtvarné výchově. Na škole jsme udělali sbírku při rodičovském sdružení a prodávali se větrníky ve třídách. Tím chci poděkovat všem rodičům, kteří větrníky zakoupili a podpořili tuto akci. Do Větrníkového dne se zapojilo na 70 míst z celé České republiky a dokonce minimálně 2 zahraniční města. Patronem slaných dětí je celorepublikově herec Ivan Trojan. Právě jsme spočítali, že se vybralo 3880 korun za větrníky, které se buď prodávaly různě na školách nebo dneska, takže máme velikou radost, že podpoříme děti s cystickou fibrozou. Větrníky budou ještě v knihovně, takže kdo chce, může za 30 korun si koupit větrník v knihovně nebo při nějakých vánočních akcích ještě větrníky budeme prodávat během prosince.